Ahoj lidi, já vás vítám u nejnovějšího videa. Dneska tady máme trošku něco jiného. Máme tady různý herní akce, různý slevy, různý hry zdarma, který platí pro říjen roku 2022. Tohle video samozřejmě pochopitelně bude platný vždycky jenom pro ten měsíc, takže pokud se vám tenhle ten koncept líbí a chtěli byste, abych to natáčel každý měsíc, tak mi dejte vědět do komentářů. Tak, dneska to takhle vyzkoušíme, budu to tak nějak na punk brát, takže doufám, že to bude v pohodě. Začneme s týmem lidi, kde bych vám chtěl doporučit několik věcí. Tyhle ty jsou spíš teda různý akce a tak dále. První z akcí je tenhle ten mega výprodej, což jste si nejspíš všimli, ale tady je pár her, který bych vám doporučil. Hnedka první je Total War Warhammer 3, který je podle mě jako možná nejlepší ze všech dílů Total Waru, který je. Já mám rád fantasy, nevadí mi to a tohle to mi trošičku připomíná old school Age of Mythology a tak dále. V téhle hře budete v podstatě tedy v tom světě Warhammeru válčit, ale dají se do toho nastahovat hromady módů a dá se to předělat třeba do Pána prstenů. Je na to obrovský mod, který to celý předělá do Pána prstenů. A opravdu to stojí za to. Pokud máte rádi strategie, real-time strategie a tyhle věci, budování, dobývání světa, tak určitě Total War Warhammer 3 vás nesklame. Navíc teďka nedávno na něj byla někde i ještě jinde akce, nejsem si jistý, ale určitě na nějaký jiný stránce to najdete levněji. A zajímavostí jsou i tady tyhle ty menší hry, pokud jste fanoušci prostě Segi, máte rádi Soniky, máte rádi tyhle ty Two Point Hospital a Two Point Campus a tyhle ty prostě menší budovy, kde se staráte o nějakou nemocnici nebo školu nebo něco podobného, tak je to určitě pro vás v pohodě ten výprodej. Mě tady víceméně nic neoslovilo, zkoušel jsem tuhle tu Troy a ten Rome, přišli mi to jako hodně špatný díly toho Total Waru, můžete mít úplně jiný názor, ale mě to prostě vůbec nebavilo tyhle ty dva. Takže doporučuji opravdu ten Warhammer. A dávejte si pozor, ať si nekoupíte jedničku nebo dvojku, protože jsou tři díly. Takže to je tak zhruba k tomu. Jinak hodně mých kámošů hraje podobné hry jako tohle, Company of Heroes, Iron Hearts a podobné věci. Údajně to taky dobrý, opět nemůžu k tomu nic moc podotknout. Já se ještě tady vrátím na ten úvod. Tady ještě pár zajímavých věcí, které bych vám chtěl doporučit. Jednou z takovou survivalovkou singleplayerovou, kterou mi hodně lidi doporučují do komentářů, pokud máte rádi Valheim, tak je tenhle ten Medieval Dynasty, který teďka je za 10 euro prostě míň peněz. Určitě je výborná hra, pokud máte rádi Stardew Valley nebo třeba Farm Together, takže nějaký farmařící chill hry, tak si můžete zahrát My Time at Porsche a tahle hra je singleplayerová. Každopádně bych vám chtěl k tomu doporučit jednu věc a to je My Time in Sandrock, jestli to tady najde, která zrovna teda ve slově není, ale možná, že bude, protože do této hry teďka dělají vývojáři multiplayer. On tam ještě není, každopádně teďka se zrovna testuje multiplayer jako beta pro nějakou uzavřenou skupinu hráčů a v blízké budoucnosti by do této hry měl přijít multiplayer. Ta hra je v podstatě úplně to stejný, co jako My Time in Porsche. Dokonce tady vidíte, že jsou tady nějaký nápisy z Porsche a tak dále, který v podstatě, já myslím, že to dělá úplně stejný studio, nebo minimálně hodně podobní lidi. A teďka je to singleplayerový, ale pokud si to koupíte teďka, tak do budoucna si to budete moct zahrát s kamarádama a my se na tuhletu hru s kamarádama těšíme, i s přítelkyněma, takže doporučuji, myslím si, že to bude fajn. Není to samozřejmě žádný AAA, ale je to na uklidnění, na večer, prostě na farmaření a tak dále. Takže to je jenom taková další věc. Hodně zajímavou věcí je taky to, že Steam Deck se teďka už dá koupit bez front, takže když si objednáte Steam Deck, tak vám relativně přijde hodně brzo. Máme tady i hodně slev na sérii Fallout, což samozřejmě zajímá moje fanoušky, protože tady mám velkou komunitu Fallout hráčů, takže doporučuji i Fallouty si nakoupit. Pokud nemáte, já jsem si nakoupil všechny, mám tady svoji Fallout kolekci, vidíte, už teda dávno, ale doporučuji si to všechno zesbírat, ať jste pravý Fallouták. No a ještě posledním takovým hitem, který mě tady napadl, je tato přehlídka nadcházejících her, kde najdete demíčka, který si můžete vyzkoušet zadarmo. A jsou to hry, které zadarmo nebudou většinou, ale v podstatě vy si je tady můžete vyzkoušet, zjistíte, jestli vás baví a potom, až vyjdou, tak si je budete moct zahrát. Mezi těma hrama, který já jsem vyzkoušel nebo viděl, tak je třeba tenhle ten Manor Lords, protože opět to trošičku připomíná Valheim, ale je to takový v podstatě jako strategický daleko víc, dá se tam trošku přiblížit kamera tak podobně, ale bohužel je to zase jenom pro jednoho hráče zatím, nevím, jestli tam bude něco dalšího. Pokud jste fanoušci třeba
Path of Exile nebo Diabla, tak třeba tenhle ten Undecember je velice podobný takový mix těchto těch dvou žánrů nebo těchto těch dvou her. A v podstatě tuhle tu hru hrál teda i třeba Asmongold a doporučoval ji na svých streamech, takže doporučuji opět tuhle tu hru, pokud máte rádi tyhle ty akční RPGčka. A samozřejmě tady spousta takových těch indie her a těchto těch podobných věcí, to už asi musíte zjistit, jestli vás to baví nebo nebaví, mě to upřímně nějak extra nenadchlo, ale je tam spousta her, který mají hezkou grafiku, takže mi můžete říct, jestli je tam něco, co by stálo za to, něco, na co bych se měl třeba zaměřit, co byste chtěli, abych natočil, a já to klidně můžu stáhnout, můžu to natočit a hodit vám to tady na kanál, pokud by vás to bavilo. A našel jsem ještě jednu hru, která připomínala trošku ten Valheim lidi, takže pokud máte rádi ještě Valheim, tak můžete zkusit tuhle hru Frozen Flame, která je multiplayerová, nabízí online PvPčko, kooperaci a tak dále. Teď se mi samozřejmě nenačítá, když vám ji chci ukázat. Každopádně tenhle ten Frozen Flame vypadá jako takovej kreslenější, víc polišnutý Valheim. Samozřejmě je tam takových spousta věcí, které vám se nemusí úplně moc líbit, protože, jak říkám, je to takový víc arkádovější a jde tam hodně o ten souboj a tak dále, míň o to stavení a tyhle ty věci. Každopádně, pokud máte rádi tu mytologii a ne úplně zase ty mechaniky, tak by vás tohle to mohlo určitě bavit. Máte tam spoustu bohů, spoustu uctívání, takže to je takový doporučení, co si můžete vyzkoušet ještě navíc. Ještě teda poslední věc. Pokud jste fanoušky hry, jako je Team Fortress a podobné věci, tak určitě můžete vyzkoušet tuhle tu hru Shatterline, která teďka vyšla 8. září. Já jsem ji natáčel na YouTube, ale moc lidí to asi nezajímalo. Každopádně já už v ní mám teďka asi 20 hodin a doporučuji, je to opravdu old school takovej Team Fortress. Ono to z těch snímků není moc poznat tady na tom, ale v podstatě se jedná o bitvy třeba 6x6, je tam klasický mod jako v CSku, defuzování bomby, je tam klasický nějaký team deathmatch, conquest, jako třeba Battlefieldu, kde je hodně hráčů a tak dále, tak dále. Takže a dokonce to má singleplayerovou kampaň, kde můžete hrát i v kupu s kamarádama. A je to docela fajn zpracovaný, má to anti-cheat, podobně jako třeba ty modernější hry jako Lost Ark, má to easy anti-cheat, který je docela jakoby takový ofenzivní, takže je těžký v té hře docela cheatovat. Jsou tam třeba úpravy zbraní, jsou tam skiny na zbraně, takže doporučuji, pokud máte rádi střílečky. OK lidi, takže to bude teďka všechno z toho Steamu. Pokud by vás ještě něco napadlo na Steamu, co by se třeba dalo hrát, tak klidně napište do komentářů pro ostatní, klidně tam připojte odkazy, já to nebudu mazat, takže to tam můžete nechat. Tak, já se teďka přepnu tady na tenhle ten prohlížeč, já to vždycky takhle zvětším, ať vás to nerozptiluje a mně se to nechce stříhat lidi, takže prostě pojedu jak vlak. Sorry. Takže máme tady tuhle tu akci od Monster Energy, takže pokud pijete Monstry, což já třeba mám rád, tak buď to můžete pít klasický Monster, který třeba cukr obsahuje, nebo ten Zero Sugar. Mně ten bílej teda vůbec nechutná, já mám radši ten modrej, takový ten jakoby černej s modrýma drápama, ten je taky bez cukru, pokud to nevíte, tohle není žádný promo, jo? Každopádně pokud otevřete to víčko, odtrhnete, tak pod tím víčkem je napsán kód a za každý kód dostanete nějakou odměnu. Tohle ty odměny jsou do Apex Legends, jsem zapomněl zmínit docela důležitě, což je střílečka, kterou můžete hrát zdarma na Steamu. Pokud chodíte na moje streamy, tak víte, že já ji hraju celkem hodně, už mám v ní taky asi přes nějakých 200 hodin, takže pokud vás tohle to zaujalo, tak určitě si můžete nazbírat plechovky. Za mě si myslím, že nejlepší si koupit 3 plechovky a potom se na to klidně vykašlat. Máte tady totiž první plechovce skin, pak tady máte nějaký boost a pak za 3 plechovky máte tyhle ty dva boosty s nějakýma trackerama. Ono je dobrý to mít, protože jsou to skiny, které už třeba nikdy nebudou ve hře a dají se získat jenom přes ten Monster Energy. Samozřejmě potom je tady ještě tenhle ten tracker za 5 plechovek, takže pokud chcete, tak určitě by se vyplatili i klidně tyhle trackery, ale potom už jsou tady jenom boosty. Takže to je v podstatě jenom taková jenom maličkost, než se vrhneme na něco zase většího.
Důležitou zprávou pro fanoušky Fallout 76 je tenhle ten, tenhle akce od Bethesdy, která teďka má celý měsíc, celý říjen, různý akce, co se týká jejich her, veškeré jejich hry mají slevy a tak dále, přímo na Steamu anebo přímo na jejich stránkách a tak dále, takže to si můžete určitě mrknout. Navíc, co je super, tak teďka máte na nějaký týden nebo 14 dní zdarma Fallout k vyzkoušení, že si ho můžete 76 stáhnout a můžete úplně na pohodičku si tam vyzkoušet, jestli vás to baví, budete k tomu mít, tuším, snad i to premium, teď si nejsem jistý. Každopádně vidíte, že tady je taková obrovská akce, protože vychází tenhle ten Datadisk Expeditions, nebo Datadisk, jako větší update, který vám umožňuje chodit do právě datadisků z předchozích dílů, jako byly třeba Fallout 3, The Pit, což je právě zrovna teďka tenhle ten jedna expedice, která tam je, ale ty expedice budou přicházet víc a víc, takže doporučujeme určitě si to znovu vyzkoušet. Já už jsem si to stáhnul, možná, že z toho něco ještě natočím, ještě úplně přesně nevím. Každopádně Fallout 76 se docela dost zlepšil, myslím si, že je to pořád teďka jako jedna z těch lepších survival post-apo her, která nabízí nějaký takový větší multiplayerový rozhrání, protože takových her tady prostě moc není. Já jsem teďka natáčel na svůj kanál ten Ashfall, což bude taky podle mě docela zajímavý, budete to moc hrát na mobilu, a nebo ještě vyjde ten Pioneer, co jsem natáčel před dvěma dnama, takže na to určitě můžete mrknout, buď to Ashfall, Pioneer nebo Fallout 76, žádný jiný hry z tohohle toho MMORPG. Jo, kecám, ještě mám jednu na kanálu, nějakou hodně starou, ale ta asi 10 let stará. Každopádně žádný jiný MMORPG z post-apo nejsou, takže doporučuji určitě vyzkoušet, pokud se vám líbí tenhle ten žánr. Takže to je zhruba tak k tomu. Nevím, co tady k tomu ještě říct, my si to spíš můžeme ukázat přímo na tom Steamu ještě, že tady opravdu skutečně jsou ty slevy. Vidíte, že třeba Fallout 4 se dá sehnat za 5 euro, Fallout 76 je zdarma teda teďka, Fallout New Vegas za 3 eura, trojka Game of the Year Edition se všema datadiskama za 5 euro a Tactics za 3 eura. Pokud by the way víte, jak třeba zprovoznit Tactics na Windows 10, já jsem to teda dvakrát moc neskoumal, mě to prostě jenom nešlo a potom jsem se na to už vykašlal, ale pokud víte, jestli je tam nějaký hack, mě to prostě za boha nešlo spustit, takže klidně mi napište do komentářů, jak si tu trojku dát, no trojku, ona to je jakoby původní trojka, dá se říct, ještě byla potom jedna trojka, která byla zrušená, pokud to nevíte, a o tom můžu někdy natočit, jmenovalo se to Fallout 3D. Každopádně mi napište, jak si tenhle ten taktik můžu zahrát a třeba udělat nějaký gameplay nebo nějaký review. Takže to jenom takhle k tomu, myslím, že jsou ve slevě i jiný hry než Fallouty, takže já si to jenom takhle rozkliknu, když si tady dám Bethesda a mělo by tady být sleva úplně na všechno. Vidíte, že tady je Elder Scrolls Online, což je velice, velice dobrý MMORPG, který má teďka i na ten poslední High Isle 50% slevu lidi, takže pokud vy si koupíte jenom ten High Isle a ten základ, myslím, což vás zjde na 25 nebo 26 euro, tak budete mít úplně všechny datadisky předtím, tuším. Myslím, že to takhle přesně funguje a jako úplně za malý peníze, a to MMORPGčko je opravdu dobrý, je to jediný snad MMORPGčko, který se přiblížil ke Skyrimu, že tam máte ten první pohled a samozřejmě tady zvoní hodinky teďka, když natáčím, super, tak. Takže doporučuji i tohle MMORPGčko, pokud se vám to líbí, jinak samozřejmě Bethesda má podle mě slevu úplně na všechno a navíc přibyly na Steam i tyhle ty staré díly jako Daggerfall a tak dále, který taky přibyly na Xbox lidi, na Xbox Pass, takže určitě mrkněte na Xbox Pass, protože tam teďka přibylo taky spousta her a mimo jiný tam je třeba nově vydaný Grounded, který vyšlo už do plného přístupu, my už jsme si to jednou tady recenzovali, každopádně Grounded už má teďka úplně full release, 140 euro, ale na Xbox Passu si ho můžete zahrát jenom za 39 korun měsíčně, teďka nějakou akci, takže doporučuji si určitě pořídit Xbox Pass. A na to udělám třeba separátní video na Xbox Pass, na hry, který bych vám doporučil tam, takže mi napište do komentářů, jestli o to máte zájem. Teďka tady mám Epic Game Store, já vím, že ho spousta lidí nemá rádo, že to trošku kontroverzní věc, každopádně určitě jsou tady nějaký dvě hry zdarma, jsou to plošinovky, podle mě jako nic extra zajímavého, každopádně dávejte si na to pozor, protože minulý týden tam byl třeba Gloomhaven, což je jakoby nejprodávanější desková hra na světě, předělaná na počítačovou verzi hry a dá se hrát v multiplayeru. Takže Gloomhaven lidi, určitě výborná věc, pokud jste si to naklejmnuli a můžete si to i rozkliknout a
ukazuju vám to tady nadcházející hry a ukazuju vám to hry zdarma, které můžete získat tady vlastně na tom Epic Games Launcheru. Samozřejmě ten Rising Hell vypadá, že by jako nemusel být úplně špatný, je to takováhle docela hezky graficky zpracovaná nějaká 2D hra s roguelike prvkama, kde když umřete, tak jedete od začátku asi. Takže uvidíte sami, dejte mi třeba nějaký feedback, jestli jste to hráli, jestli to má cenu. Já si myslím, že to je teďka takový výplň, že to nebudou úplně nějaký extra dobrý hry, ale můžu se plíst. Mám tady ještě Prime Gaming, který můžete získat za nějakých 79 korun, tuším. A já ho velice doporučuji, pokud jste divák na Twitchi a stejně někomu platíte saba, tak toho saba zrušte, kupte si za 80 korun Prime Gaming a dostanete jednoho saba zdarma každý měsíc, takže můžete tomu youtuberovi nebo twitcherovi, kterýmu dáváte toho saba normálně, jakoby dát toho saba tady tohohletoho primeovýho, ze kterého třeba on má o pár korun míň, ale ty saby jsou stejně úplně useless na tom Twitchi. Žádný tvůrce vám za to neutrhne hlavu, že mu dáváte Twitch Prime saba, protože prostě oni z toho mají stejně hovno. Takže lepší je daleko dát tomu streamerovi donate, takže pokud to chcete jenom kvůli emotům, tak mu dejte radši toho Twitch Prime saba. Každopádně, o čem jsem chtěl mluvit, taky hodně lidí nemá rádo Amazon a tak dále. Lidi, máte tady teďka Fallout 76, který si můžete claimnout zadarmo, úplně zadarmo, tady vidíte můj kód, ale to je jedno, už jsem se aktivoval, takže vy se ho můžete claimnout úplně zadarmo. A vůbec to nebude ničemu vadit, takže dáte si to na Microsoft Store, tam, kde máte právě ten Xbox Pass a budete ho mít na furt. Což je úplně jako luxusní, protože to vám jen tak někdo nedá. Krom toho, ještě abych doplnil to svoje povídání, tak tady je Total War, ne trojka, ale dvojka a je tady taky zadarmo, takže pokud vy si vyzkoušíte třeba tu dvojku, bude vás bavit a jsou do ní taky spousta modů a všeho možného, tak si můžete klidně potom koupit tu trojku na základě této zkušenosti. Ale tohle to máte taky zadarmo hru a vidíte, že to je opravdu pěkně zpracovaný, pořád to není tak extrémně starý a je to určitě fajn strategie na nějaký večery víkendový, jako je třeba tenhle ten. Krom toho je tady spousta různých skinů, je tady spousta různých odměn zdarma a tak dále, spousta her, který si můžete claimnout přímo tady na tomhle tom Prime Gamingu, ale spousta z nich samozřejmě stojí za hovno. A málem bych zapomněl, že tady je ještě Middle Earth Shadow of War, což je jedna z nejlepších RPGček, jedna z nejlépe hodnocených, kterou si můžete aktivovat teda na GOGu. GOG má vlastní takový svůj Steam, jmenuje se to GOG Galaxy, ale to vůbec ničemu nevadí lidi. Je to úplně v pohodě aplikace, já tam mám nakoupenou spoustu her oldschoolových a hlavně na GOGu se dají koupit fakt opravdu takový ty staré hry, co jsme hráli na starých počítačích, na Windowsech 95 a tak dále. Takže opravdu doporučuji si tenhle ten Middle Earth claimnout za demo. Minulý měsíc tady byl Shadow of Mordor, to byl první díl a teď je tady Shadow of War, já jsem si claimnul oba, takže pokud byste chtěli mít nějaký gameplay z tohohle toho Shadow of War nebo Shadow of Mordor, tak mi opět zase napište do komentářů a pokud prostě to bude mít dostatečný lajky a tak dále, tak to můžu natočit. A já osobně hraju i LoLko, třeba jako League of Legends a tyhle ty věci, takže já si tady claimuju hodně i tyhle ty zdarma věcičky do LoLka, ale jsou tady třeba i do Black Desertu, docela dobrý MMORPGčko, Dead by Daylight, to hraje hodně lidí. New World, Apex Legends, Lost Ark, vidíte, že já stejně claimuju skoro všechno. Dokonce i do Assassin's Creed Valhalla tady jsou nějaký věci a tak dále. Takže za mě Prime Gaming je úplně to nejlepší, co můžete za 79 korun dostat. Protože krom toho, že máte saba, máte knihovnu her, tak ještě můžete koukat zdarma na Prime Video, kde máte tisíce titulů a zrovna teďka tam běží třeba Pán prstenů, Rings of Power, ty prsteny moci, což je z toho stejného univerza a za mě je to úplně v pohodě seriál, mě se líbí, nejsem náročný a pokud budete komentovat, že tomu nerozumím, tak já mám skoro všechny Tolkienovy knížky, i ty starý Silmarillion, Hurinovy děti a tak dále, četl jsem je, takže já ten svět mám rád, ale vůbec mě to nesere ten seriál, takže klidně napište taky svůj komentář. Poslední věcí lidi, kterou byste neměli minout, je Humble Bundle. Na tuhle tu stránku mi přijde, že se celkem už jako zapomnělo, ale ta stránka je pořád suprová, nabízí toho spoustu a samozřejmě nabízí teďka i spoustu těchhletěch jakoby bundlů, ale i spoustu slev. Mezi těma slevama, který mě tady zaujaly nejvíc, jsou samozřejmě slevy na Bethesdu, která to nemá jenom na Steamu, ale má to i tady přímo na tom Humble Bundle a pokud vy chcete třeba si, nechcete si třeba
koupit ten Fallout 76 nebo něco, nebo nechcete si koupit ten Prime, abyste si ho tam klejmnuli zadarmo, tak si ho můžete třeba klejmnout tady. Máte tady i různý season passy, máte tady různý deluxe edice a všechno možný. Jsou tady i dokonce ty Elder Scrolly starý a všechny tyhle ty věci, takže můžete třeba využít tuhletu akci přímo na Humble. Krom toho je tady i nová hra od nich, myslím, že taky od Bethesdy, ten Deathloop a tak dále, a tak dále. Ale nás tady samozřejmě nejvíc zajímají bundly. V bundlách jsou vždycky třeba za pár euro nějaký obrovský množství her a tak dále. Mojí teďka takovou hodně oblíbenou bundle, kterou si nemůžu koupit, protože už všechny ty hry v tom mám, je tahle ta old school Baldur's Gate and Beyond bundle RPG Legends, kde za pouhých 20 euro dostanete všechny old school tituly, ale mezi něma dostanete i třeba tenhle ten krásný Pathfinder Wrath of the Righteous, což je výborná hra. Já jsem dělal vlastně gameplay na ten Pathfinder jedničku, tohle to je dvojka, která normálně stojí 40 euro, takže doporučuji si koupit ten bundle už jenom kvůli této hře, která za mě je opravdu nástupce těch old school Baldur's Gateů. Akorát samozřejmě nevychází z dračího doupěte, ale vychází z pravidel Pathfinderu, což jsou jakoby jiný pravidla než dračák. Ale máte tady i Baldur's Gate oldschoolový, Planetscape Torment, Icewind Dale. Já mám všechny tyhle ty hry na CDčkách, ale máme i ve Steam knihovně, co jste si mohli všimnout. Takže doporučuji, protože já mám rád tady tyhle ty oldschool hry. Tak. Další věcí, kterou bych vám doporučil, je tenhle ten Warhammer Vermintide. Krásně nám to sedí k těm slevám, který teďka máme k těm strategiím. Tohle to nejsou ty stejné hry, tohle to jsou hry ze třetí osoby nebo z první osoby vlastně na způsob Left 4 Dead. Takže opět zase v těchto těch hrách budete likvidovat vlny nepřátel s partou až tří dalších kamarádů, takže ve čtyřech můžete likvidovat v takovém středověkém settingu, kde budete mít meče, různý kouzla, bambitky, nějaký provizorní, různý schopnosti mají ty postavy a jsou tady oba dva díly se všema datadiskama. A kdybyste si to měli koupit solo, všechny tyhle ty hry a všechny ty datadisky k ním, tak byste za to nechali třeba takových dobrých 120 euro, možná až 200. Každopádně tady to máte celý za 18 euro lidi. A tahle ta hra, pokud máte rádi Left 4 Deadka, tak je podle mě nejlepší variantou, jakou si můžete zahrát po Left 4 Deadku. Já vím, že to není moderní, že tam nemáte úplně takový ty moderní zbraně, ale střelné zbraně tady pořád jsou. Jsou tady spíš teda meče a tak dále, ale pořád je to podle mě absolutně jako nástupce Left 4 Deadka. Nic lepšího není. Takže doporučuji opravdu tohle, tu dvojku hlavně. Potom tady máme nějaký samozřejmě bundly na knížky, to já vám ukazovat nebudu, pokud vás zajímá, mě nejvíc zaujalo třeba to, že se můžete naučit s Unreal Engine 5, což samozřejmě není tak úplně zdarma teďka, protože Unreal Engine vyšel poměrně nedávno 5 a spousta věcí se tam dělá stejně jako ve 4, každopádně mě jako game developera to zaujalo, ale kupovat si to nebudu, protože dělám v Unity. A potom tady jsou ještě samozřejmě bundly na software a tohle to bych vám chtěl doporučit, protože pokud to někteří z vás neví, já dělám vlastní hru, možná na ní budou vycházet nějaký videa, pokud by vás to zaujalo, tak mi určitě napište do komentářů, jestli byste to chtěli vidět. Dělám vlastně takový postapokalyptický RPGčko, takže možná by vás to mohlo zajímat. No a já třeba osobně jsem si tady koupil snad dva nebo tři bundly. První, který je hodně dobrý, je tenhle ten Unity Bundle Art Bundle, kde si můžete za pouhých 25 euro nakoupit tenhle ten krásný shader pack, který je normálně stojí asi 80 euro a teďka je tady v tomhletom bundlu a on dělá v podstatě to, že když máte nějakou scénu, která vypadá realisticky, tak na ní jenom přetáhnete kamera efekt a on to všechno předělá tady do takového stylu a máte to úplně takhle lusknutím prstu a vypadá to jak nějaký anime. Takže úplně jako doporučuju pro game vývojáře. K tomu jde krásně tenhle ten bundle dungeonů od Polygonu, což je v podstatě taková společnost, která dělá low poly 3D modely. Takže pokud chcete nějakou takovou low poly hru a pokud na ní vrznete tenhle ten efekt anime, tak to bude vypadat taky ještě o něco zase líp. Takže doporučuji určitě, tohle to bude krásně k sobě. Rovnou k tomu můžete přidat nějakou hezkou hudbu, Adventure Music 130 nebo kolik ne, 800 dokonce. 800 různých hudebních tracků, což jsem si taky samozřejmě musel koupit, abych tam měl. Monstra naanimovaný, opět zase takový low poly, ale to vůbec nevadí. Ultimate Sound Effects Bundle, kde máte 10 000 zvuků, což jsou různý střelby, různý řazení třeba auta, blablabla, všechny možný různý zvuky. Vidíte, že toho tady je opravdu hodně.
Tady je zase nějaká třeba stylizovaná příroda, taky jsem si aktivoval všechno, takže opravdu tenhle ten bundle pro herní vývojáře je velice, velice, velice dobrý. Tak jo, to už bude víceméně všechno, co jsem vám chtěl ukázat z toho světa her, gamingu, slev, různých softwarů a všeho možného. Pokud jsem něco vynechal, tak mi to určitě můžete napsat do komentářů, anebo klidně a jednoduše můžete jít na můj YouTube a tady na mém YouTube, když půjdete na můj kanál a kliknete tady nahoře na tuhletu ikonku Discordu, kterou vám doufám nepřekrývám kamerou, ne, nepřekrývám, tak vás to vezme na můj Discord, což je permanentní pozvánka. Vidíte, že tam máme 350 členů. A na tom mém Discordu najdete, takhle si na to poklikáte a na tom mém Discordu najdete přímo tady hry zdarma, kam dáváme všechny možné hry zdarma. Máme tady na to boty, takže nám to i kontrolujou. Plus tady tenhle ten hodný člověk Gralen.sk nám to tady taky pořád přidává. A vidíte, že tady byl třeba ten Gloomhaven od něj a tak dále a tak dále. Takže tady určitě nic neminete. Máme tady místnost na Memíkinově, máme tady spoustu různých vtipných věcí, takže určitě nám napište něco hezkého. Přijďte si za náma pokecat tady třeba do pokecu. Já budu rád a uvidíme se tady. A nebo u dalšího videa. Tak jo, mějte se pěkně a těšte se na brzo vyjde, myslím, že video z Kenshi. Takže pokud jste milovníci Kenshi, post-apa, alternativního, tak tohle by vás mohlo zajímat. Dejte odběr, like, děkuju vám za pozornost a mějte se, čau.